Yeah, that's just how I rock, yeah. Yeah, that's just how I roll. Yeah, that's just how I rock. That's just how I roll. That's just how I rock. Hej, chlapi, máme to pod kontrolou, jo, díky za pomoc. Jdete makat? Jdeme makat, ale chlapi, prosím vás, jestli neodjedete teď, bude vám podána pořádková pokuta ve výši $700,000. Takže jít váma odjedu, jo. Přestaň mi dýchat na krk, nebo tě vyzvu do fajtu. Ej, dej si odstup, nenadávej mu do mámy, odstup. Prosím tě, já předstírám, že ty Benga mám rád, ale prosím tě vykropíš, že? Abych je mohl potom ošetřit. Hehe, potom je vykropil. Yes, okay. Taser do držky. O co se snažíš? O co se snažíš? Lež na zemi! Zvedni se a končíš. Jsi v pohodě? Jo, jsem živej, pičo. Když důle tě nevykropím, já tě nechci kropit se ČMS. Ne, však dobrý, já jsem s váma. Fakt? Jo, ne, však já ošetřujem vás, pičo. Ty jsi zabiják do píči. Je Daniel pojebaný, no jasné. Co je, pičo? No jasné, a jsme doma. Jo, to je ten Mrdajs, nebo jak se jmenuje? To je ten Mrdajs, more. Černá to, pičo, vole, hodina nejdou, kouky, au, au. Ow. The next day, the motherfucker was dead. Mom? Pak tě revnu. Teď, dělej! Smrt je něco? No tomu je teda. Zastav to a dělej! Hovno. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hovno.